A já už do ringu pozývám závodníky, kteří půjdou 3 kola po 2 minutách v klasickém boxu. Nejdříve přijde do ringu za Thai box rival Opava Tomáš Satan z Čech Glovčík. Právě teraz si viděl ten poslíbech, chcel jsem ukázat, že to, co robíme, je len odraz od toho, o čem sníme. Nadstavení zrkadla, keď si v kríze. Či tě dokážu zlomit ťažký chvíle a zostaneš len už ďukaný stílek. Pochop, že pomoci nikdo len príde, dávam hrdo dole růžové brýle. Není čas na rutovanie osudu, až keď budem hrobe sa dám do klubu. Moju pravdu ignorovat nebudu, keď mi budu myslet na hlavu nasadiť kolbu. Musíš to ustáť, aj keď bude tlak, lebo cez to nejde vlak, na mne to nevzdať, môžu hejtovat. Nezabudni, že ťa na konci budu oslavovat, zrazu sa ťa bude báť tvoj vlastný strach. Dámy a pánové, Tomáš Glovčík z Horního Benešova, teprve 13-letý závodník za Thai box rival Opava. Dvakrát vítěz mezinárodních turnajů v boxu. Na svém kontě má 121 zápasů, 102 vítězných. Dvojnásobný mistr České republiky v amatérském boxu v kategorii kadetů. No a jeho soupeřem bude Anman Ananikian za boxing klub DD. Anman Ananikian za boxing klub DD, Michal Dufek a Janda Dvořák. Takže nezbytná kontrola proběhla, borci střed. End check. So, no holding, no slapping with the in hand, no low blow. Head up, listen to my commands in a nice fair fight. Dámy a pánové, vše připraveno, ring volný, prvé kolo. Thank you.
Second match is in boom, coach is out. Ring volný pro druhé kolo. Thank you.
ukáže, jak bylo. Jako na budu vás určitě víc, ale je to prostě důležitá. Cyklotokáři teď musí do toho naučit všechny. Sekundanti z ringu, kauči jsou. Ring volný pro závěrečné třetí kolo. Dámy a pánové, nejdříve potlesk pro oba dva protagonisty tohoto utkání. Vítězem tohoto střetnutí je boxer z druhu modrého Tomáš Satan z Čech Golovčí. Si zaslouží i teprve dvouzápasový Anman a Nanikian. Good fight! Jak se říká, sláva vítězi, čest poraženému a tady to platí dvojnásob. Fotografie a nás za malý okamžik bude čekat ještě třetí utkání